Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines. My rozšíříme opět tady naše nové oblasti, protože skutečně nám stoupá ta poptávka po bydlení zde a bude potřeba samozřejmě s tím něco udělat, takže s tím něco také uděláme a postavíme nějaké ty baráčky, tady ty velké baráky 4x4. To samozřejmě, ty jsou nejhezčí. Takže začneme to nějak rozšiřovat tady pořádně. Akorát nevím, proč tady nemám jako možnost nic stavět. To je nějaký jako příkrý, nebo co, proč jako... Dobře, na kopečku tady. A začneme to tady nějak dostavovat. Tak, tady opravdu není žádná elektřina, což je na prd teda, tak to tam asi bude muset zavíst. Ne, uděláme to, já to povedu tady po nábřeží, protože nechce se mi to vést po zemi, stejně to pak budu muset zase bourat. A já tady totiž udělám takovou věc, a tady budu stavit tyhle ty menší baráčky. Nebudeme tady stavit tak ty velké. Jednak z hlediska designu to bude zase o ničem jiným. A... Jak to, že tady jde už? Tam by ty kořeny asi moc zasahovaly. Hele, počkat, já udělám tady tohle ještě. Tady takhle utratí budou tyhle ty... stromky. Jo, to je super. Tak. A z druhé strany taky. Vždycky to tady vysázíme. Tady jeden vlak za druhým to tady proudí. Tady to hází teda docela dobrý stín. A da, možná bych tam hodil nějaký park, ne? Vejde se tam nějaký park, no tady by se mohl vlézt nějaký parčík. Park utratě. Park utratě, nebo něco takového. Ten přírodní, co je tohle z toho? Co se tam vleze? Jak to vypadá? Vypadá docela pěkně. No. A mohli bychom tam hodit ještě nějaký park. Tohle ty ne, ty se hodí spíš někam... Ten přírodní, no to je přírodní, ten je moc velký. Přírodní je moc velký. Hodíme tam park se stromy, ten je obrovský. Tam ho tady hodíme, tak. Hřiště, no, ať si mají děti kde hrát. Utratě, sakra. Budeme to muset nějak zastavit, tady, aby tam ty děcka nelezly. Tak. No a prostě to rodiče budou muset hlídat, no. Za to nemůžu, že máme takhle park utratě, no. Doufám, že na nás nepřijde nějaká žaloba. No, tak. Jo, hele, vidíte, ono už si to postavilo. Ty bláho. A... Co zapauzujeme teda? Postavíme tady takhle další ty domečky. Oni teoreticky, no už je to tady. Tak, budíš světlo a budíš elektřina. Tak, tady budou takovýhle prťavoučký domečky. Já teda nevím, jako jestli to ve skutečnosti má nějaký vliv na tu hru jako takovou, jestli teda opravdu ty menší baráčky slouží pro méně jako vzdělaný lidi, nebo jestli to je úplně jedno, jestli to je jenom čistě fakt jako designová věc. Jako logika věci říká, samozřejmě chudší sociální vrstva si nebude moc pořídit takovýhle nějaký barák, jo, ale spíš si pořídí nějaký takovýhle barák. A spíš teda bude méně tíhnout k tomu se nějakým způsobem i vzdělávat, nebo tíhnout, no, spíš jako nebude mít prostředky a možnosti na to, než ty z těch bohatších, že jo, vrstev.
Ještě tady uděláme takovýhle cestičky, to se mi fakt líbí vždycky. Ono se to pak hezky spojí se vším. Uděláme tady nějaký ty obchůdky, ty komerční zóny. Ty komerční zóny teďka nějak pokulhávají, teda bych pravdu řekl. Je dobrý, že udělali takhle, když je tma, když je noc, že udělali takhle tu jako baterku u té myši, ale chtělo by to, aby to víc svítilo, ne? Jestli to nejde nějak přidat, ta intenzita. To by bylo taky docela dobrý. Jestli víte, jde, nejde, tak mi dejte vidět. Uděláme tady takovýhle dva. Nejvíc, který tady budeme udělat, je 2x2. Ale spíš půjdeme na tyhle ty... Na tyhle ty 1x2 baráčky. To myslím, že bude lepší. Celou tuhle oblast takhle zastavíme. Ta poptávka je teďka velká, ono to přinese hodně obyvatel. Taky navíc tu nezaměstnanost máme fakt nízkou, to bylo jenom 3%, že jo? No, 3%, což je dost nízký. Takže můžeme klidně zvednout počet obyvatel. I když možná tady tohle to se asi brzo zbourá, já nevím, no. Protože tady bych vedl takhle dálnici až sem. Jo, to dost možná zbouráme. Co? To možná zbouráme už teďka. Co vy na to? Já myslím, že jo. Proč ne? Proč ne? Když už jsme v tom, tak to uděláme. Když už jsme v tom, tak proč ne, že? Ty bláho... Furt... Co? Mají ty... Kruháče... S tím... Tady to můžu jako udělat, jo. Že na nich nemůžu stavět ty pitomí silnice. To mi teda někdo vysvětlete. Jestli dělám něco blbě nebo něco. Nevím. Ale soráč hoši, ale... Tady to budeme muset zbourat. Já vím, že jste se teďka přistěhovali, ale... ale ne. Ono úplně jako nejlepší by bylo, kdyby... To byl most, že jo? To by bylo asi nejlepší, ne? On to bude jako most. On to bude most, ale my to uděláme totiž jinak. My to totiž uděláme jinak. Abych tohle celý nemusel posouvat dál, aby ten most byl vyšší, že jo, a mohl bych jako jet pod tím, tou silnicí. Tak to uděláme tak, že půjdeme dolů, pod zem, že jo. Tak. A tak. No, jsme to vykoumali. Jsme to vykoumali, tady tyhle ty baráčky teda asi nebudou. To vypadá fakt blbě. A došla nám... Počkej, jo, došla, no, protože... tady jsme to nějak... Ono to vedení přesto nepovede, co? Ne, prostě ne. A tudy. Tudy už jo. A tak to budeme muset víc tudyma. Co se dá dělat? Ono se to stejně za chvilku spojí všechno, takže to bude v pohodě. Ono se to všechno stejně za chvilku spojí, tak nebudeme muset řešit. Ty jsou tak prťavý ty stromečky, to je hrozný, to on z toho lepší. Tady to hezky takhle zalesníme. Tak, ono to stejně pak
uvidíme, až bude den. Nedostatek zaměstnanců. No, tady je spousta lidí, tak proč tam nikdo nepracuje? Musíme postavit víc baráčků, víc domečků, aby tam mohli, aby tady byly pracovní místa. Úplně u té tratě asi nic stavět nebudeme. Tady taky dál už nic jako stavět úplně nebudeme. Myslím, že to je taky zbytečný tam. Nevím, že nějaký parčíky nebo něco ještě doděláme, ale... Nic navíc. Tady bych mohl možná udělat něco, co jsem udělal v tom testovacím. To bylo taky docela fajn. Tak. Ne, to je moc. To je málo zase. Jednu, tak, hurá. Tak. Tak. Takhle se dělá kruháč. Takhle se dělá kruháč a... On se teda dělá z tohohle, no. To bude lepší. Tak. Tady pak můžeme teda postavit ty domky kolem toho. Zabydlíme tady celou tu oblast. Ono by to pak mělo dodat, že jo, i tady tyhle ty zaměstnance. Celý to pak tady zalesníme, tady uděláme to, to se všechno upraví. Jo, tady oni to začali už využívat, tu dálnici, což je super teda. Budeme teda, ještě jsem zapomněl zase zrušit ty semafory. Ještě, že to ruší úplně všechny všude, že jo? Že kdybych náhodou před 10 epizodama zapomněl někde zrušit semafor, tak se to naštěstí všechno zruší. Co mi vadí je tady ta silnice. Tady jsem teda neměl udělat tuhle tu obyčejnou, ale měl jsem tam udělat pořádnou nějakou silnici. Jak jsme na tom tady? Tady jsme na tom tak, že potřebuju komerční zóny. A já nemám. A jak já je získám? Co tady je? Best Sweat Gym, Champion Gym, Bowling Alley, Gym, Iron Person Gym. Samý tělocvičny. Samý fitka tělocvičny. To je tohle. Fried chicken. Smažený kuře. E-comedy. Stand-up club. A tady je restaurace Rivoli. No. I když teda... Jako, sorry, ale sezení venku, který je hnedka vedle odpadkových kontejnerů, to není dobrý. Další věc, kterou jsem ještě tady neudělal, já jsem udělal v tom testovacím, jsou taxíky. Taxíky nám přibyly a my bychom je mohli dát třeba semhle. Tak, to jsou taxíky. Taxíky samozřejmě vozí lidi, že jo? Taxíku můžete mít až 25. A oni za chvilku vyjedou teda. No, šup, tady. A už pro někoho jedou. Tady je pro Maxe Kupra, který tady čeká. Kde čeká? Ty bláho, tak ten se projede teda, taxikář. A ten se načeká, Max Cooper. To bude teda pěkná doba, než zajede za Maxem. No, a... Pak se dá postavit ještě tenhle sranda, tohle stanoviště taxíků, kde ty taxíky stojí, když vlastně nemají zrovna žádnou práci. No. Ale co jsem tak zatím vypozoroval, tak jsem měl dvě tyhle ty centrály taxikářský. Ty taxi depot. A jednu jsem měl tady u nádraží, že jsem si říkal, že bude tady
u nádraží to rozvážet lidi, kteří přijedou vlakem, tak aby nemuseli jít pěšky, tak je to tady bude rozvážet takhle po tomhle centru turistickým, no, tak ty taxíky samozřejmě jeli všude úplně. A měl jsem tady postavený ty stanoviště a ty stanoviště byly prázdný, protože prostě těch taxíků bylo dohromady 50 a byli furt pracovali, furt jezdili. Takže nevím, jestli to stanoviště má nějaký smysl nebo nemá. Ještě jsem chtěl tohle to asi otočit, přesunout. Tak. Máme zapauzovaný, co? Tady postavíme zase nějaký baráčky. Plus je v tom, že nám teda neustále přibývá poptávka po bydlení. To je teda ohromný plus. Oproti předchozím epizodám, kdy jsme teda jako nemohli stavět baráky, domy a tak dále. A teďka opravdu klíč je teda v tom, že musíte postavit infrastrukturu. No. Jakmile máte infrastrukturu, tak samozřejmě ty lidi potom jdou jak diví. Když jim postavíte nějakou novou čtvrť, kde jako budou moc bydlet, tak jdou do toho. Tak jo. Tady si to začne zase takhle to zvedat. Ale ještě furt teda nevím, jak podpořit ty komerční zóny. Jak na to? Jak na ty komerční zóny, no. Jakým způsobem zařídit, aby teda jste jich měli, ta poptávka po těch komerčních zónách vám vzrostla. To jsem zatím tak nějak ještě nevykoumal. Tak. Aby to nemuseli celý obcházet, tak jim tady máme takovou zkratku. Tady taky. No. Protože opravdu nám stoupá to bydlení, ale ty zóny komerční ne. Takže si to bude muset nějak pořešit zase ještě. Teoreticky by nám mělo brzy by nám takový zásek, ty bláho, co to dělá, ty záseky. Brzy by nám měly tady mizet tyhle No, zase těch lidí tady tolik nebydlí, že jo, aby najednou prostě byla situace v našem zemědělství zcela v pohodě. Tady jsou samý vzdělaný totiž. Vzdělaný. Počkat, já si můžu kouknout na tu statistiku, přece ne. To je tady. To je spíš dostupnost pro školy. No, jsme furt na 8%, takže to jako nic extra. Nic extra. A v podstatě se začínáme dostávat tam, kam jsem chtěl, abychom se začali dostávat. Což je super. Třeba se podívat ještě na tohle teda. S těma parkama. Parky dobrý, tady je to takový horší, jenže tady právě můžeme tak lehce podvádět tímhle 1x1 parkem, což je naprosto skvělý. Jo, a ono to hnedka začne mizet. Dneska se to začne všechno zbarvovat. Ty jsou tak moc silný ty parky 1x1. Tady doprostřed dáme. Že se skoro cítím blbě, ale jenom skoro. Jenom skoro. No. Paráda. On to začne upgradeovat. Taky. Protože vlastně oni nic jiného víceméně nepotřebují. Odpadky, sos tady je. Policajti tam jsou, že jo. Dopravu veřejnou tam uděláme.
která povede přímo do těch zemědělských oblastech. To vidíte, to bychom tam mohli udělat. To bychom tady mohli teda skutečně udělat. Stihneme to ještě v téhle epizodě? Stihneme to asi, já nevím, já myslím, že to stihneme. Tady postavíme takhle pár zastávek. Co? Tady na hlavní třídě to postavíme asi a pak to pojedeme tady kolem dokola. Tak. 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 Takhle. Takhle. A takhle. A zase zásek. Seká se to jenom při nahrávání. Změníme ještě barvu té linky. Můžeme udělat nějakou žlutou, máme takovou, ale nemáme oranžovou, tak dáme oranžovou. Tak, máme oranžovou, vyjeli oranžový autobusy a vyjeli i tady, ono se totiž rozednívá, jasně, takže vyjeli i autobusy, které jsou zakázané přes noc. Linky, které nejezdí, tady teda tohle to byl výborný nápad tady postavit ten chodník, protože tady chodí mraky lidí. Takže teďka si zase chvilku budeme kochat, jak to všechno funguje. To jsou dobrý baráčky tohle, co to je? Fashion. Organic food market a fashion shopé. Fashion shopé. Autobusy nám tady jezdí. Jeden člověk s tím jede, tak aspoň někdo. Ale tady pár lidí taky. 30 lidí. 30 lidí. Kam jedou? Že? A tady taky 30 lidí. Já jsem tu linku mohl protáhnout na... možná jsem ji mohl protáhnout na vlak. To by nebylo úplně blbý, ne? Na vlak ji protáhnout. No, tady to vystupuje. Půlka tady vystoupila. Ačkejte, jestli to dáme takhle. A půlka jde dál. Půlka vystoupí, tady vystoupilo 11 lidí a jeden tam zůstává. Já bych tu linku mohl protáhnout na vlak. Já myslím, že by to bylo OK. No, tady už je docela dost lidí, tady čeká. Takže ono se to nakonec docela uchytí, i si myslím. Kolik tady jezdí tímhle vlakem? Ten vlak je skoro plnej, ty bláho. A myslím si, že se to uchytí. Můžeme postavit tady dalších pár baráčků, protože opět poptávka obrovská. A ono to půjde, ono jako jo, ne že ne. Tak. To postavíme víc ještě, ale já myslím, že pro tuhle epizodu to bude asi všechno. Ono to stačí. Udělali jsme kus práce teďka za ty dva díly zase. Ty lidi tam začnou jezdit, tady se to začíná trošku... Tady největší bordel na tom kruháči dělají ty nákladňáky, který musí projet celý až sem. Ty to zaplňujou. Protože kdyby jezdili jenom sem a sem ty auta, tak toho provozu je taky dost, ale ne tolik. Takže my příště uděláme to, že zde povede bude exit a pojede to podzemí a tady bude výstup a tady to zase zkrátíme. A tady to nepotřebujeme zkracovat, možná ani uvidíme. Každopádně, pro tuhle epizodu to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.